je krásné počasí a to si říká o to vyzkoušet zase něco úplně jiného. Něco, co k historickým volným modelům každopádně patří. A to je start ze Země. Viděli jste sami, ne že by to nešlo, ale je to tak, jak je to na těch starých videích, to znamená, že ten model není jen tak puštěný z ruky, ale třeba trošku pošťouchnout. Co závěrem? Měl jsem vrtuly původně 8x4, tak teď mám 7x4, tak to bude trošku větší žádlo. Ať vám to lítá.